Krásný večer u počasí. Začátek pracovního týdne přinesl projasněnou oblohu. Jak vidíme na družicovém snímku z dnešních odpoledních hodin, tak na většině území bylo polojasno nebo skoro jasno. Naopak vidíme zvětšenou oblačnost nad Francií, kterou přinesla bouře Gérard. Ta právě na území Francie přinesla i nárazy větru kolem 90 km za hodinu. Ale i na našem území se hlavně na Vysočině objevovaly nárazy kolem 55 km v hodině. V noci nás už čeká ale většinou zvětšená oblačnost a místy srážky. Tady vidíme ještě fotografie od našich diváků právě s modrou oblohou. V noci se teploty budou pohybovat nejčastěji kolem bodu mrazu. Sluníčko nám vychází v 7 hodin a 50 minut a večer zapadá už před půl pátou. Biopředpověď bude pro zítřejší den na druhém stupni zátěže, čili na druhém stupni ze tří. Zítřejší den pak přinese většinou oblačnou nebo polojasnou oblohu. Srážky se budou objevovat už pouze ojediněle a maximální teploty nejčastěji mezi 1 až plus 6 stupni Celsia. Na horách pak naměříme nejčastěji kolem minus 2 stupňů. A hlavně v západní části našeho území se budou opět objevovat nárazy větru kolem 55 km za hodinu. Ve večerních hodinách bude od jihu postupně přibývat oblačnosti a objeví se také srážky. V nižších polohách se bude jednat ještě o déšť se sněhem, nicméně postupně se sněžení objeví, a to na celém našem území. Na této mapě vidíme pravděpodobnou sněhovou pokrývku za 24 hodin. Středeční ráno tak může přinést komplikace v dopravě, anebo může také těžký sníh lámat větve stromů. No a v následujících dnech se bude nadále ochlazovat, ranní teploty budou klesat i k minus 5 stupňům. To je o počasí vše a teď už hlavní zprávy.